Více než 2000 let se píše historie bojového umění, které známe pod označením taekwondo. A zhruba 50 let je tohle bojové umění součástí korejské národní identity. A tak není divu, že zhruba před 10 lety vznikl korejský národní demotým, který předvádí krásy a půvaby tohoto bojového umění po celém světě. Poprvé tento korejský demotým zavítal také do Prahy a skupina bojovníků taekwondo ukázala různé aspekty svého bojového umění. Taekwondo se označuje tímto názvem vlastně až v poslední době, ale jak už jsem říkal, historie tohoto bojového umění se píše více než 2000 let. Stejně jako další asijské regiony, tak také korejský poloostrov si vybudoval vlastní systém sebeobrany, vlastní systém cvičení a vlastní systém boje beze zbraně. Taekwondo v posledních letech ovšem zaznamenalo velmi razantní rozmach. Napomohla tomu také zařazení tohoto sportu mezi olympijské sporty. Poprvé se na olympijských hrách taekwondo představilo v roce 2000 v Sydney. Tak jako ostatní bojové sporty, není ani taekwondo pouze tou samotnou fyzickou námahou, ale je to cvičení, které v sobě spojuje eleganci pohybu, účinnost bojových technik a také duševní mentální přípravu. Hned na úvod nám korejský demotým předvedl právě takovou sestavu základních prvků, základních technik, které se používají v tomto korejském bojovém umění. No a když se řekne taekwondo, tak si samozřejmě většina lidí představí také přerážecí techniky, protože přerážecí techniky patří do rejstříku tohoto bojového umění. No a když už tedy přerážecí techniky, tak také ve spojení s různými akrobatickými prvky. Přerážecí techniky jsou samozřejmě součástí tréninku taekwondo. Před chvilkou jsme viděli ukázku rychlosti a schopnosti rychle zasáhnout několik objektů. Teď zase technika odrazu od svých spolubojovníků. Ten odraz musí být natolik citlivý a jemný, aby nezpůsobil nějaké zranění. Zároveň se ale musí bojovník dostat do výšky zhruba 3 metry, aby zasáhl desku, kterou drží v rukách jeho kolegové.
tím, jak roste kvalita bojovníka, zvyšuje se také počet desek, které je schopen svým zásahem přerazit. Používají si nejrůznější techniky, různé typy kopů, případně úderů. To vše v rámci přípravy na reálný boj beze zbraně. Samozřejmě i v taekwondo jsou techniky souboje s větším počtem protivníků a právě k jejich nácviku slouží i přerážení takovéhle řady desek, ať už jsou to přímé údery, přímé kopy nebo ty tornádové kopy s otočkou o 360 stupňů i víc. Důležitým prvkem nacvičovaným v taekwondo jsou různé obratnostní skoky, tak aby bojovník byl schopen koordinovat pohyb svého těla při dlouhém letu vzduchem. Taekwondo právě z té skupiny asijských bojových umění se vyznačuje vysokými, dlouhými skoky a přerážecími nebo kopacími technikami po překonávání překážek, případně jako teď při tomto nácviku po překonání svých kolegů. Znovu pomse, tedy to cvičení, ta sestava boje proti imaginárnímu protivníkovi. Pochopitelně těchto sestav existuje celá řada a mají své kořeny v korejské historii. Jasné hory. Asi dank symbolizují jasnou mysl bojovníka, který cvičí toto bojové umění. A tady už zase pomse Goryeo, které má ukázat i schopnost bojovat a zároveň schopnost disciplíny, takového klasického potlačení individuálních schopností ve prospěch celé skupiny, celého národa.
korejských popisech lze najít jednoduchou, leč velmi zajímavou definici taekwondo jako jakéhosi lůna, ze kterého vzešla národní identita korejského národa. Ukázce toho, jak má vypadat překonání překážky s následujícím trojitým kopem, se pojďme podívat, jak vlastně dynamický a zajímavý může být samotný trénink. Trénink, při kterém se používá pochopitelně technik kopů, technik úderů a jejich náročnost se zvyšuje se schopnostmi jednotlivých bojovníků, jednotlivých cvičenců. Každý trénink taekwondo se skládá z takových 7 základních skupin. To první, to jsou průpravná cvičení, která vůbec musí připravit tělo na to, aby bylo schopno zvládat gymnastické finesy tohoto bojového umění. Dále musí bojovník získat znalosti o jednotlivých technikách. No a potom přichází na řadu již zmiňované pomse, tedy sestavy, při kterých se tělo začíná už formovat do technik odpovídajících tomuto bojovému umění. Řízený boj, což je také forma cvičení, která slouží k tomu, aby tyhle základní techniky dokázal bojovník použít. Kyokpa, když jsme viděli přerážecí techniky, které slouží k demonstraci schopností a k demonstraci toho, že je bojovník schopen tyhle techniky použít v reálném boji. No a pak Hošinsu, tedy praktická sebeobrana, jejíž ukázky teď můžeme sledovat. Tady je právě využití taekwondo v reálném souboji bez zbraní.
No a tím sedmým stupněm tréninku je potom volný plnokontaktní zápas Kyorugi, na kterém bojovníci musí naplno prokázat své dovednosti, své znalosti a své schopnosti. Pochopitelně jako ke každému dalšímu bojovému umění i k taekwondo patří přísné etické zákony, přísná etická pravidla, kodex, který praví, že každý bojovník by měl být především disciplinovaný, skromný, trpělivý, vytrvalý, poctivý, spravedlivý, ohleduplný, zdvořilý a usilovný. A znovu již zmiňované přerážecí techniky Kyokpa. Mimochodem zařazení do olympijského programu znamenalo pro taekwondo ještě další cestu, tedy tu cestu ryze sportovní. V olympijském programu je taekwondo, jak už bylo řečeno, od roku 2000. Poprvé se o olympijské medaile v tomhle sportu bojovalo v Sydney, ale poprvé se taekwondo celkem logicky představilo na olympijských hrách v Soulu, kde bylo ukázkovým sportem, stejně jako poté v Barceloně. No a momentálně má své pevné místo v olympijském sportovním programu. Stejně tak, jako jsou rozděleny, nebo jako je rozdělen korejský poloostrov na dvě části, tak také taekwondo má z mezinárodního pohledu dvě hlavní federace, WTF a ITF. Zatímco ITF spíše má své základy v severní části korejského poloostrovu, tak organizace WTF, která mimo jiné zaštiťuje právě i olympijské soutěže, základem je Korea Jižní. Tady znovu demonstrace schopností zasáhnout i velmi malý pohybující se předmět při těch saltech vzad a nejrůznějších akrobatických prvcích.
No a také jedna ze součástí této exhibice korejského demotýmu, schopnost zasáhnout malý objekt bez vidění, bez toho, aby bojovník viděl svůj cíl, ta schopnost posílit i další smysly, především sluch a prostorovou orientaci. V tomto případě navádění zvukem zvonečku na jablko zapíchnuté na špičce ostrého nože. Je zajímavé, že samotný překlad nebo interpretace názvu tohoto bojového umění je dvojí. Jednak taekwon může znamenat rukou a nohou, nebo pěstí a nohou, ale zároveň se dají tyto symboly interpretovat jako jakási cesta kontroly a utišení. To znamená, je to bojové umění, které na jednu stranu učí, jak se ubránit, jakým způsobem zvládnout boj bez zbraně, zároveň ale učí své vyznavače také tomu, že ze všeho nejdůležitější je to, aby po každém boji přišel klid, mír a schopnost bojového umění je vlastně jenom prostředkem k tomu, aby ho nebylo zapotřebí v reálném boji nikdy použít. Takže taková byla demonstrace, taková byla ukázka korejského národního demo týmu taekwondo, tohoto velmi zajímavého a historicky starobylého bojového umění, které je součástí korejské národní identity.